tady poježeme doprava, ne? Ne. No jo, ale mám červenou. No. 13,57. Je tu skoro klimatizaci. Jsme oficiálně vyjeli. To je zelená. No, se ti vybije ta kamera, ty vole. Co? Se ti vybije ta kamera. Tam je čura. Jo, no, on má taky zelenou, měl ti dát přednost. Sebral ti. Takže prosím tě, já mám asi dobiju. Takže kolik je hodin? 13,58. Takže 13,57 a já jsem říkal, že nebudu mluvit prostě na to video. No, tak já jsem to celý zkazil. Kdyby náhodou jsem to chtěl potom sestříhat, to se vyplo. To se vypl jenom display. Aha, takže teď jsem za dvojitý debil. Double debil. Double bubble. 13,57 jsme vyjeli. To říkají Ukrajinci. Bíba i Boba. Dva dolbojoba. A dolbojob je jako to bude dobrá cesta. Takže takhle. Takže 13,57 a vyjíždíme z posraných Říčán. To bude těžký. A když jsi teda teď taky vloger vlastně. Já jsem jenom kovloger. To je jako kopilot, ale kovloger. Takže takový předsmrdávač. Tak je právě potřeba, abys teda účastnit se předsmrdnul. Určitě. Snažit, já si sundám boty zatím. No tak. Takže na tom videu to nebude cítit. Tak. No počkej, až pojedeme zpátky, ty píč. A teď si vem, že obvykle jezdíme 24 s tou cestou, jo? Teď bude 48 bez pánu. Já nevím, jestli ti to došlo, jako. Táta se ptal, jestli se asi tak vrátíme a já jsem teprve vlastně začal počítat. Tady je to kurva doleva, ne? Někde. No, rovně ještě. No potřebuji na kolodě. No, ještě dál. Určitě? A? To je se vrátíš do Říčan. Ještě. Ne, tady, vole. Ne, však je navigace ti to ukazuje. Aj navigaci mrdám, vole. Navigace mě že ne úplně do hajzlu, vole. Tak tady, vole. Asi, tak já nevím. Ty jsem v životě ne. Jo, tady to musíme. Hele, kolovraty, vole, já jsem čurák. Mě to bylo, koloděje jsou na druhé straně, na kostele třeba. No, začal jsi to počítat. Takže jsem... Ne, napočítal jsem teda nějakých 40 hodin. Napočítal jsem nějakých 40 hodin. Jo, to znamená neděli ráno, že bychom mohli být zpátky. No, to samozřejmě, že někde to budeme muset zalomit. Jinak teď jsme se zabili 2 hodiny teda, takže to se ti omlouvám, samozřejmě, ale jsem to trošku zasek. Ale počítal jsem, že tam máme být v 10, jo. Večer. Takže v 10:30. Teď mi to ukazuje 22:09. Takže v 11. Tak to byl ten pravý čep. Ten čep je úplně v hajzlu, kámo. O můj bože. A nevím, co to dobrý. A on mi říká v tom servise. No, to je dobrý, kdyby to nebylo dobrý, tak to já bych vás nepustil. Říkám, ty máme dobrý, no. A s tím jedu ale do prdele, tyjo, na dovolenou. Říká, jo, to je dobrý. To vydrží měsíc. Měsíc? Já říkal jsem mu to v Lichtenštejnsku. Říkal jsem na dovolenou. Tak to asi, vole, to asi jako není, vole, k sousedům. Víš co? Že si rozděláš stan, vole, u plotu a jedeš teda autem do vedlejší ulice, vole, aby se jako jel teda tím autem na dole. Chápu. Takže to je asi zatím všechno. A teď potřebuji mluvit o nějakých věcech, o kterých se bude říkat. To je ve stínu, je? Tady se mě vidět. Teď potřebuji mluvit o nějakých věcech, o kterých se bude nadávat. Už ti to běží. No jo, na to pak střílím. Děkuju. Stejně potřebuji počít střídat. Tak jede. Takže... To je zaparkovaný čurák s dodávkou Night Star Express. Srpnu.
Přesně, Mytikas, ne, Midžur. Midžur, vole. Teď jsem urazil Mytikase. Píčo, já seděl na Zeusově trůnu. Ale teda na Zeusově, na Diově trůnu. Co říká, Píčo, jaká mám jet? Rovně, no, Nürnberg, Deutschland. Nás zastaví na hranicích a požádají o kontrolu, že vůbec nevypadáme divně. To říkají ti vlogeři, vole, že vždycky děláš ten vstup. Tak já vás zdravím. Takže aktualizace. Aktualizace. Vyjíždíme z Orlenu u sjezdu na Kladruby za Plzní. Zastavili jsme na sraní, výsledek, že já se poseru za pár hodin, protože jsem si dal jenom párek souščici a žádný sraní nebylo. Ale já si párky na benzínce nedávám od té doby, co jsem jednou přijel, vole, na pumpu, vole. A ona je tam asi chvíli předtím dala ty párky. Já říkám, hele, to je jeden párek. A ona, no to je studený, já jsem mi tam teď zdala, teda říká. A to já vám nemůžu dát, to by vás bolelo břicho. Říkám, jako jak bolelo břicho? No, že to je studený, to se musí ohřát. Ale tam se to točí na těch válcích, ne? Tak kolik si myslíš, že to jako zabije těch bakterií, těch E. coli a podobně, který tam jsou v tom těstíčku, to ani není masíčko. Tyjo, 6 děr zase. 7, 8, 9. No, budeme doufat, že ten párek se točil dlouho, co jsem já měl. Takže smyslem té aktualizace je, že já jsem se nevysral, že jsem si zapomněl telefon v autě a já jsem bez mobilu nevyseru. A ty se sice taky nevysral, ale dělal jsi na to, že se posereš, protože jsi měl báječný, vole. Báječný párek. Maxi párek to byl? Ano. Velký a ještě v Říčanech jsem měl 680 gramů třešní. Zapil jsem je s vodou, studenou. Jsi měl dát Miller Milk? To jsem měl včera. No, tak. Já vysloveně pokouším, co zvládnu. Můžeme natočit takovou jako zkoušku příště. A máme kolik? Máme 15,58, 30 km na německé hranici. 2 hodiny zpoždění, jsme vyrazili později, ale pořád 1,5 hodiny před plánovaným příjezdem tam máme být. Jestli jsme teda chtěli v 10. Jo, chtěli. Jo. Což je fajn. Ty vole, a zrovna, než jsem se tam sednul na ten hajzl, tak zrovna těsně předtím vylezla bába, která to tam celý uklidila, ty hajzle. Což bys řekl, vole, že je vlastně jako strašně super, protože se jdeš do čistýho a nemyslíš na takový ty věci, jak jedním hadrem dělá všechno, víš co? Ale fakt... Jo, počkej, ona pak šla utíhat stoly. No, říkám, jako... Hele, dobrý je, že teda začala těma hajzlema, těma prkínkama. A... Kámo, ale to prkínko bylo úplně mokrý, vole. Já jsem dostal hajzlák, vole, potří to prkínko, ty píčo, tohle, tamhle. A teď tam někdo přišel a měl takový lepivý podrážky. Tak říkám, hele, hoka. To byl ten pan s brýlema. Říkám, hoka, ty vole, to víš, takový, vole, fakt ten jako trailovej jako feeling. Říkám, a teď si plivnul do hajzlu, říkám, tak to není, ten do hajzlu neplive, ty vole. A říkám, ještě počkám, jak začne chcát a případně teda tě oslovím, jo. A teď začala chcát a bylo to jenom takový to cmrdání, jak máš tu prostatu v hajzlu, jak ti to ani ne odkapává, ale vždycky dáš krátký střih. A tohle to. Takže říkám, tak to není, vole. Protože já jsem ti chtěl podat ten kartu od auta, abys mi přines mobil, že jo. Jak jsem mohl vysrat. To byl ten brilatý pán s tou dcerou. A on, hele, jediný, co mě zaráží, ty řekneš jako takový ty trailový sportovní jako podrážky, on měl sandále. Tyba, to bylo vysloveně jak šlápnul, takový ty měkký, vole, ty špunty, vole. Měl sandále, takhle. Tak měl trekový sandále, vole. A musím ti říct, ještě s tím dronem, jo. Já jsem si, ten dron ti přijde normálně v papírový krabičce, jako papírový krabičce standardně.
si to vybalíš, dole je ten dron, nad tím je to ovládání. A já říkám, ty pičo, ale jestli tamhle mám táhnout někam nahoru a válet se tam po šutrech, tak bych ho měl dát do něčeho, aby se mi nerozmrdal, že? Takže ty si vytisk na 3D tiskárně. Ty vole, to už jsem nestihl. Ale ano, přesně tam jako směřovaly moje myšlenky. A i jsem dokonce našel už nějaký hotový model, abych se s tím nemusel jako půl dne navrhovat. Takže až se vrátím, tak to samozřejmě udělám. A já jsem si objednal tašku. Takovou prostě tašku, takový box na to. Je normálně na zip a dáš do toho ten ovladač, dáš do toho drona, ještě jsou tam místa na 2 baterky, jo, takže super. A tam je dneska přišlo do zásilky, do Z-Boxu. A ještě, protože, hele, furt je jako ve hře to, že třeba ho budu chtít prodat, ten dron, tak nechci, aby byl poškrábaný, poškozený a tak jsem si koupil takovou silikonovou šprcku na ten ovladač. Tak si vlitul dobře. No, ale silikonovou šprcku na ten ovladač, když to někde položíš a tohle, aby to nebylo jako omrdaný. A ono to taky není moc potřeba, protože to má takovou hrubou strukturu. A teď jsem se začal balit teda. A zjistil jsem, ty vole, že ta taška je sice fajn, takhle když si ji dáš přes rameno a půjdeš někde prostě, víš co, cíleně jako lítat, ale že je trošku jako na píču, že není tak pevná, aby si ji mohl dát do báglu a prostě utáhnout ten batoh a zmačkat ji tam na hovna, že? A ještě s tím chodit, že? Případně se někde vyválet. Tak mi bylo jako jo, ale zničil bych ji, že? Tak mi bylo jako líto, to jsou takový vložky asi papírový, aby se to rozmačkalo. Tak říkám, dobrý, tak to dám do té krabice, ve které to přišlo. A to je zase taková krabice jako pevná, sice dobrý, ale má ostrý rohy, takže by mi to udělalo díry do batohu. Víš co? Tak říkám, ty píčo, co teď, ty vole, tak to zabali do nějakého ručníku nebo něco. A nakonec, když jsem si objednal to GoPročko, tak ono to přišlo v takový sadě, kde máš ještě jednu baterku, máš tam takovou tyčku, co si můžeš strkat do prdele a natáčet se u toho, anebo ji přidat k té kameře a prostě takhle vloguješ. Tak všechny ty věci, které jsem jako v tom měl, tak jsem vyházel a ty volce do toho krásně vyjde ten dron. A ten ovladač jsem dal do krabičky z krabičky a dal jsem to doma do té horní kapsy. Teď to mám všechno to, jenom jsem chtěl říct, že jsem si koupil třeba jako x věcí úplně zbytečně ještě k tomu. Takže uděláme shrnutí. Ty jsi si koupil dron. O 5000 levnějc a myslím si, že měli náleze chybu v té ceně. Že to tam měli prostě špatně, protože stál po půl míň, proto jsem to hnedka koupil. Víš co? On má lepší ovladač, který má jako tu obrazovku přímo. No dobře, koupil jsi si dron, nějaký, jak říkáš, pičoviny k tomu, zbytečný. Pak ty jsi si vlastně koupil drahý GoPročko jenom proto, aby si měl pouzdro, kam ten dron položil. Přesně, ty vole. Update. Pičo, co tlustý, vole. Update z plechové boudy, kousek od rakouských hranic. Musím něco přiznat. No? To je napínavý. Je, do piči, vole. Že vlastně. Ale to všichni víme. Cože, jak to vysoukáš za sebe, ty piče. Všichni víme, že jsem z Bulharska, zkrátka Bulhar, žijící v Česku, který jede do Švýcarska vystoupat na nejvyšší vrchol Lichtenštejnska. Zapomněl jsem zmínit, že chodím se Slovenkou a moje máma je v manželství s Maďarem. Jedeme autem z Čech a vlastně tím, že si můžu dovolit ten výlet, tak to pracuji v německé firmě. Takže teď zkrátka jako nevím. Já si to radši vypiju. Je to moc i na YouTube. Normálně to zablokuju.
věc a uzavřem to tím, že to byl tvůj update, jenom teda hlavně. Jestli tě ještě pustím před kameru. Ne. Ale zapomněli jsme říct, kde jsme. Jak to? Já jsem tím začal. Fakt? Ale to, že si... Zavřel si tu kapotu. Jo, zavřel. Ale to, že si zapomněl otevřít... Zapomněl, že jsem otevřel kapotu, to mě neděsí. Ale to, že si zapomněl, jak jsem začal náš update, tak to mě děsí víc. Já jsem hlavně rád, že jsem si toho všiml. Každopádně, to by si všiml, ale já jsem měl to, jak se mi třaslo celé auto, jak mi ten let otevřel kapotu. No to jo, kámo, ale to jsme se taky mohli rozjet a mohlo nás to plesknout, ještě než se to začalo klepat. To je otázka, jak vydrží ten zámek. To Renault. No, takže už bychom, tam pěkně vysypalo čelnici. Asi nepotřebujeme zveřejňovat na sítě. Víčo, to sklo je zmaštěný, vole, odhoven. Jo. Ale ne od mých, musím jasně držet. Aby jsme měli v tom jasno. Svých 680 gramů třešní, vole. Zapil jsem je studenou vodou a cítím, že rakouská pumpa dostane nakládačku neuvěřitelným poměru 10 k 1. 10 podílů třešní, 1 podíl vody. Takže to bude takový víceméně dávka na konci. Hlavně si zapomněl říct to nejdůležitější. Že nejsem homouš. No dobře, díky, ale spíš, že je s kým jedeš, že jo? S homoušem. No dobře, ale odkud je? Z Česka, že jo? Že... Ty vole, ty si děláš prdel, já jsem to říkal. tohle si to pak tohle pustíme, to je jediný, co se vynechal, kámo. Tohle... Ty jsi řekl všechno a všechny, vole. No, ale včetně toho, že jedeme z Čech. No, že jedeme z Čech, no dobře, tak ale jedeme, to jsi mohl jet, ty vole, s Tatarem, ty pičo, nebo vole, ty vole s Nepálcem, vole, jaký, když může dělat kuláš, vole, na Prýlu, tak proč by nemohl jet s tebou, vole, v Renaultu, vole, do Lichtenštejnska, ten, jak se to jmenuje, vole, Šerpa. Je Šerpa. Ty král. Podle mě, mimochodem, na té chatě, ten Šerpa, tak on tam celý léto chudák vaří, od nevidím do nevidím. A přes zimu, vole, protože... Vynáší kyslík na pognu. To je možný, ale hlavně, on, jak je tam v otroctví, tak on musí plést takový ty píčoviny, vole, jak z toho nejdou vyndat prsty a takový ty věci, vole. Jo, a nebo různý takový ty šály, ty si nevšim tam, když jdeš ty hajzové, tam mají tu vitrínku a můžeš si tam koupit tyhle ty věci. Tak on, ty vole, tam háčkuje celou zimu tyhle ty vole. A ten mu svítí do obličeje, vole, aby nemohl usnout, vole. Aby měl větší, jako... víc metrů prostě napletených. A on vypadá, on takhle na těch lyžích, vole, když pak šli nahoru a jeli dolů, tak vypadal jako fajn chlápek ten majitel té chaty, ale... Jo, víš, co jsem přečet na netu? Že na chatě někdo z té obsluhy umí česky. Nevím kdo, ale někdo z těch umí. Ale to čet nějakým komentáři, ne? Ano. To jsem taky někde zachytil. Ale to je teď komentář, od nedávna, třeba měsíc. Ale určitě to není ten Šerpa. Takže dáme update? Dáme update, hele. Stojíme na parkovišti, který by mělo být zadarmo, jo. Já chci jenom tady říct tolik a tolik hodin, že nám to tam pán z toho baráku, co je pod náma, po levé straně potvrdil, že nebudu mít problém. Takže jestli budu mít problém, tak tohle video si vezmu na ambasádu, prosím pěkně, České republiky a nechám oficiálního překladače, a tím to přeloží, kolik je hodin a že tamhle ten děda mi to potvrdil. Pičo. Už to vybilo. Ne, održ mi to. No. Můžeš mi zabrat a já mě nejde otáčet s tím? Jo. Aha. Tak to si dám ze široká. Úsporný režim. Oh my Vypadám jak píča? Určitě, jo, ty cicky. Píčo, jsem vyžranej, vole. Seš, no, ty vole, branavka obrovská.
Máš obrovskou brevetku. Jdem to schodit. Jo, ty jsi tam něco zmačkl. Ale a ještě teda je... Máme hodinu zpoždění nakonec. Ty pičo, tak... Ale musíme po té silnici, ale tady je nějaká zkrátka pro toho baráku. Co jo? Tak nevím, jestli budeme zkoušet. Silnice vede takhle a jdeme sem nahoru. A tady je u baráku takhle, šikmou. Ale to je nějaká, nevím. No, tak jdeme. Kolem baráku? No. Jo? Jo? Co je tady? Barák. Burgensweg. No, tak... A my musíme k tomu hradu, ne? Ty pičo, my půjdeme po tomhle zasraném betonu. Máme 22:59, takže hodinu zpoždění oproti plánu. Jaj. Hodina zpoždění oproti plánu a vyrážíme na vrchol. Takže co? Po takovéhle cestě kilometr, ty vole. Po necelý půl hodince jsme u hradu. Joj. Nice. Tak, máme si menší update. Takže máme 2 hodiny 38 minut. Lidíček se nám posral v ohradníku. A žádný mekáč prej nikdy, no. Tak. Jako double cheeseburger za 150 korun. Z toho by se člověk opravdu posral. Tak uvidíme, jak to dopadne. No, tak to mě dojde, vole. Jo, nikde je z nich, takže tady někomu prodám či nohy nesmeky. Tak si mi to počkáme. Jak jsme to říkali, lidiku, tam bude teda přístupová cesta, obejít Saláš, projít to s kolem, přes potok tamhle a po travnatým hřebenu nahoru. Jinak začalo se nám krásně rozednívat. Takže jsem sám zvědavý, co bude dál. Upřesnění pro update. Potom, co jsem se vysel jednu fakt. No, krásný. Děkuji za pozornost.
Takže dole přístupová cesta Salaš po travnatém hřebenu nahoru a tenhle ten vrch stačí obejít, nemusí se až nahoru a kolem nahoru na další hřeben. Já chci doplnit, že tohle v seznamu bude jako Lichtenštejnsko a.k. Vorder Grauspitz, ale pro mě to navždy bude bublanina. A já vím. Tak to je příběh o tekutinách a když se podíváme teda okolo, bychom na to zapomněli. No. To bude já doufám teda. Je zase hlava bublaniny, ale dobrý. Takže jdeme, obcházíme a jdeme dál. Dámhle dole Salaš, travnatý hřeben, dál pokračujeme nahoru na další hřeben a po hřebeni odsud je to ještě nekonečných 1,7 km. 4. Co? 4. Kilometry? 1,4. No tak 1,4. Oh, tak děkujeme bublanině. No, ještě se podíváme tady okolo, protože je to nádherný, neuvěřitelný. Nádhera. Takže ještě si dáme jeden update. A to, že je úplně zbytečný chodit po tom travnatém hřebenu. Krásně se to dá celý takhle obejít nahoru a na hřeben a dál po cestě. Takže a na další hřeben. No, ještě jednou provždy. Salaš. Obcházíme celý, tamhle ten kopec je zbytečný, potom hřebeni nahoru, na další hřeben, po hřebeni nahoru, pořád po cestě až sem. Tady přátelé Hinter Grauspitz, Vorder Grauspitz. O bublanina. A jinak neuvěřitelný výlet. Jak jsme v píči, 8,20. Nádherný. Takže my dneska zamíříme jenom na Vorder, takže přesně v této části hřebenu se dáme dolů a přes tohleto pole do sedla nahoru na vrchol. My si fikálně odložíme věci, které nepotřebujeme. Potáhneme jenom techniku, drona a rovnou nahoru. Takže Didi nakonec úplně s potkem žlabu. Já se pokouším traverzovat o něco výš, abych si tamhle ušetřil metry na výstupu. Myslím si, že je rozumnější jít teda dolů, protože v tom svahu je to neuvěřitelný na kolena. A ještě jenom taková jedna věc. V tomhletom suťovisku, kdyby někoho napadlo, že to půjde v peckách, tak příjemnou zábavu, protože tohle chce opravdu tvrdou podrážku. Neuvěřitelný sračky, jo. Takže krásně žlabem nahoru a míříme na další hřeben a máme společnost.
Winter, vole, ten je nádherný. Hovno. To je bezva. A mají? Piče. Traverzujeme. Píčo, vole. Vytrikaský traverzák přece slavnej, vole. Kurva.
Začínají sát, já tady nevím. Hovna? Hole. Hole. No, to až půjdeš zpátky, kámo. Se nám do větru pěknýho. No a my to tady vezmeme zpátky rovnou, ne? Přímo, víš co? Tady? No. No, to se s náma sesune. A piču, ale... Dobrý, nebo ne? No, když chci zastavit dole ve sněhu. No, jdeme. No, kamaráde, ještě ti valí, vole, 10 metrů na stěně. O, fuck.
takhle? No jasný, Třeba. to víš, že jo. Už do toho sedílka nemusíme.